Odříznutí Ruska od přístupu ke Starlinku nebylo jen technologickou ranou, ale přímým úderem na jeho schopnost velení a řízení na bojišti. Mezitím Ukrajina okamžitě využila této strategické mezery k obrácení situace. Byly zahájeny promyšlené protiútoky, které krok za krokem získávaly zpět území. Ale to je jen špička ledovce. To, co se děje, nejsou jen prosté operace k znovudobytí území, ale hluboká taktická transformace. Ta by mohla donutit 715 ruských vojáků čelit kruté ceně za to, co způsobili na ukrajinském území. Hlavním cílem není několik kilometrů čtverečních znovu získané půdy, ale vybudování obranného systému s dostatečnou hloubkou, palebnou silou a schopností opotřebovávat síly tak, aby každý ruský postup byl vykoupen krví. Ukrajina aktivně provádí protiútoky v mnoha klíčových oblastech, zejména kolem Záporoží a Dněpropetrovsku, dvou klíčových lokalit na jihovýchodě. Tyto údery nejsou hlučné, ale mají jasný strategický záměr roztáhnout ruské síly, donutit protivníka k rozptýlení a vyčerpání v pečlivě připravené obranné pozici. Pro neskušené pozorovatele se to může jevit jen jako snaha zvrátit část ruských postupů z roku 2025. Ale na hlubší úrovni Ukrajina připravuje půdu pro větší průlom, který by mohl prorazit ruskou obrannou linii na jihovýchodě. Pokud by k takovému scénáři došlo, situace by se zcela změnila a otevřela by se cesta k osvobození území okupovaných po většinu války. Toto není situační reakce, je to přípravný krok pro rozhodující úder. Odříznutí Ruska od přístupu ke Starlinku otevřelo na bojišti vzácnou strategickou mezeru. Pro Ukrajinu je to zlatá příležitost k protiútoku a Kyjev jednal okamžitě. Ale motivace za těmito kroky není jednoduchá, nejde jen o znovu získání území nebo využití technologické výhody. Abychom pochopili skutečný cíl, musíme se vrátit na konec ledna, do doby, kdy šokující událost změnila tempo války, dne 27. května 2025 The Guardian informoval, že ruské útočné drony zasáhly osobní vlak na severovýchodě Ukrajiny. Cílem nebyla vojenská základna ani logistický sklad, ale civilní dopravní prostředek. Útok, který si vyžádal 5 mrtvých v Charkovské oblasti, vyvolal vlnu rozhořčení jak na Ukrajině, tak v zahraničí. Už se nejednalo o čistě frontový konflikt, ale o akt teroristické povahy zaměřený na civilisty. V jakékoliv zemi by byl útok dronem na civilní vlak považován přesně za to, čím je čistý terorismus. V tomto nemůže být a ani není žádný vojenský účel, prohlásil po incidentu rozhořčeně ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Tento výrok nebyl jen odsouzením, ale signálem, že Ukrajina je připravena upravit svůj přístup na bojišti. Svět si toho všiml a ve stínu strategických kalkulací se jedna zvláštní postava rozhodla, že nadešel čas jednat. Po krvavém útoku na ukrajinské civilisty přišel nečekaný krok, který otřásl celou operační strukturou Moskvy. Elon Musk nařídil SpaceX zablokovat ruský přístup ke Starlinku. Satelitní systém, který síly prezidenta Vladimira Putina s velkou pravděpodobností využívaly ke koordinaci útoků, včetně toho, který zasáhl civilní vlak. Ukrajinské terminály byly zařazeny na seznam povolených, což zajistilo stabilní připojení, zatímco ruská zařízení byla buď zařazena na seznam zakázaných, nebo označena jako nelegální, jakmile se pokusila o přístup. Jediné technické, ale strategicky významné rozhodnutí vyvolalo na bojišti dominový efekt. Jak napsal David Hambling ve Forbesu 6. května, dopad na ruskou stranu byl katastrofální. Některé jednotky hlásily ztrátu až 90% schopnosti internetového připojení. Údajně došlo k řadě incidentů palby do vlastních řad, protože ruské síly měly potíže s rozlišením přítele od nepřítele. Když se komunikační kanály zhroutily, systém velení a řízení Ruska v mnoha oblastech upadl do stavu paralýzy. Zařízení, která kdysi tvořila páteř bojové koordinace, se stala nepoužitelnými, což uvrhlo vojáky na frontě do stavu zmatku, dezorientace a ztráty kontroly. Podle United 24 Media z 11. května 2025 se ruské síly po ztrátě Starlinku staly obzvláště zranitelnými vůči ukrajinským protiútokům. Narychlo zavedené alternativy nebyly schopny technologickou mezeru zaplnit. Dokonce i ruští vojenští blogeři přiznali, že ztráta přístupu ke Starlinku vážně oslabila frontové pozice a téměř znemožnila řízení bojiště a udržování komunikace. V tomto kontextu Ukrajina nejenže přešla do protiútoku, ale plně využívá právě odhalenou strategickou slabinu. Když systém Starlink přestal sloužit ruským silám, Ukrajina okamžitě využila taktické mezery přesnými útoky na nejslabší místa, podle Davida Ax v článku z 11. května
2025 na Euromaidan Press shromáždil Kyjev silnou útočnou skupinu s jasnou strukturou kombinovaných ozbrojených sil. Tyto jednotky byly podporovány tanky a bojovými vozidly pěchoty americké výroby v koordinaci se švédskými obrněnými transportéry, což vytvořilo mobilní a silný úderný klín. Pod tímto ocelovým pancířem ukrajinské síly pronikly hluboko do okupovaných oblastí na jihovýchodě, zejména do šedých zón na pomezí kontroly v Dněpropetrovské a Záporožské oblasti. Jednalo se o oblasti s malými ruskými infiltračními skupinami. Síly, které byly silně závislé na stabilní komunikaci k udržení svých pozic. Když byl Starlink odříznut, tyto jednotky byly téměř izolovány a staly se ideálními cíli pro vyčišťovací operace. Během jediného týdne se situace v Záporoží výrazně změnila. Dne 11. května 2025 The New Voice of Ukraine informoval, že ukrajinské síly vyčistily ruské skupiny z vesnice Červoné. Vyhledávací a útočná operace probíhala několik dní a skončila tím, že osada byla zcela pod kontrolou Kyjeva. Byl to závěrečný krok v řadě operací, které pomohly Ukrajině mezi 8 a 11. Květnem 2025 znovu získat další vesnice jako Tavnatné a Pridorozené. Tato série krátkodobých vítězství jasně odráží dopad ztráty Starlinku Ruskem. Když se spojení zhroutilo, otřásla se i přední obranná linie. Když byly komunikační systémy odříznuty od velitelských center, mnoho ruských jednotek upadlo do chaosu uprostřed zón smrti, které Ukrajina vytvořila pomocí dronů. Bez stabilního přenosu, bez jasných rozkazů byly infiltrační skupiny zcela izolovány na drsném bojišti. Nevěděli, zda se blíží posily, ani neměli bezpečný ústupový koridor. V obklíčení a pronásledování jim zbývala jediná možnost. Bránit se, skrývat se a doufat, že uniknou odhalení ukrajinskými silami. Ukrajina rychle využila příležitosti, kterou vytvořila ztráta Starlinku Ruskem k znovu získání části území na jihovýchodě a zároveň dosáhla okamžitých taktických cílů. Prvním cílem bylo zlikvidovat infiltrační skupiny, které vyvíjely neustálý tlak od roku 2025. Poté, co Rusko utrpělo těžké ztráty s 1000 zničenými tanky a obrněnými vozidly ukrajinskou palbou, bylo nuceno opustit rozsáhlé mechanizované útoky, které charakterizovaly ranou fázi války, a přejít na strategii malých, rozptýlených infiltrací. V některých případech byli ruští vojáci obviněni z tajné infiltrace a maskování se za ukrajinské civilisty. Tato taktika se nazývá perfidie, klamavé jednání s cílem oklamat protivníka a je považována za válečný zločin podle mezinárodního humanitárního práva. Mísení bojových sil a civilistů nejenže vytváří podmínky pro překvapivé přepady, ale také zvyšuje riziko, že se civilisté stanou oběťmi v bojové zóně. Když byla komunikace přerušena a koordinační síť se rozpadla, právě tyto infiltrační skupiny se staly nejjednoduššími cíli k likvidaci v rámci ukrajinské protiútokové strategie. Použití infiltrační taktiky Ruskem stačilo k tomu, aby ji Kyjev považoval za hrozbu, kterou je třeba vymítit u kořene. Když malé skupiny tajně pronikly na ukrajinské území, Moskva lživě prohlašovala, že oblast je zcela obsazena. Válka se neodehrávala jen v terénu, ale i na informační frontě. Právě to ještě více motivovalo Ukrajinu k plnému využití oslabení ruské armády po odpojení Starlinku. Cílem Kyjeva v tuto chvíli nebylo jen získat zpět každý kousek země, ale zcela potlačit infiltrační taktiku, nástroj, který pomáhal Rusku udržovat tlak po mnoho měsíců. A přesně to se děje. Tento krok však nemá otevřít cestu k útoku na okupované území, ale připravit se na jiný, dlouhodobější strategický krok. Podle Davida Ax, než zima zpomalila postup, dosáhly ruské jednotky pod velením 127. Motostřelecké divize pomalých, ale stálých postupů ve dvou směrech. Na Dněpropetrovsk a Záporoží. Během tohoto procesu Rusko na konci prosince 2024 obsadilo Huljaj-Pole, což donutilo ukrajinské síly k ústupu z tohoto důležitého logistického uzlu. Tento úspěch pomohl Rusku vytvořit asi 30 km dlouhý pás kontroly, který se táhl od severu Huljaj-Pole k městu Pokrovsk v Doněcké oblasti. Právě z tohoto 30-kilometrového koridoru byla nasazena infiltrační taktika. Malé skupiny pronikaly obrannou linií a vytvářely pocit, že je ukrajinská fronta prolamována zevnitř. Ale když ruský komunikační systém zeslábl a schopnost koordinace byla narušena, právě tento koridor se stal strategickou slabinou, pokud by Ukrajina dokázala uzamknout oba jeho konce. Podél řeky Hajčur na jihovýchodě Ukrajiny existovala šedá zóna, pás země nikoho, kde se hranice kontroly neustále měnila.
Rusko do této oblasti vyslalo infiltrační skupiny s omezenými zásobami, které se pohybovaly rychle, aby se vyhnuli pronásledování ukrajinskými drony. Dříve jim terminály Starlink pomáhaly s orientací, udržováním komunikace a koordinací boje, čímž natahovali ukrajinskou frontu a vyvíjeli neustálý tlak na obranný systém. Ale když byl Starlink odříznut, celá tato koordinační struktura se zhroutila. Infiltrační skupiny uvízly uprostřed pustiny. Bez přesné lokalizace, bez stabilní komunikace, bez zajištění posil, útočné síly Ukrajiny okamžitě vtrhly dovnitř, krok za krokem pronásledovali a likvidovali jednu malou skupinu za druhou. Situace se rychle obrátila a oblast, která byla kdysi bodem tlaku, se proměnila v uzavřenou past. Podle Davida Axe za cenu nejméně jednoho tanku Mi-1 Abrams, darovaného Austrálií, a jednoho obrněného transportéru PBV-302, který dříve patřil Švédsku, útočné síly rychle vytlačily ruské infiltrační skupiny z 5 osad, včetně některých na druhé straně řeky Hajčur. Ztráty byly skutečné, ale dosažený taktický výsledek měl mnohem větší význam. Oblasti, které byly dříve považovány za šedé zóny, jsou nyní jasně kontrolovány. To nemá jen geografický význam. Když šedé zóny zmizí, zmenšuje se i prostor pro ruskou infiltrační taktiku. A právě tato změna otevírá nový strategický krok. Krok, který by mohl postavit 715 0 ruských vojáků na Ukrajině do situace, kdy budou čelit komplexnímu tlaku z více směrů současně. Novou strategií Ukrajiny není pronikat hlouběji do okupovaného území, ale uzamknout jihovýchodní oblast obranným systémem dostatečně silným, aby se neopakovaly chyby z minulosti. Po vyčištění šedých zón a likvidaci infiltračních skupin se Kyjev zaměřuje na stabilizaci a posílení oblasti, což je základní krok před zvažováním jakékoliv rozsáhlé kampaně. Jádro problému spočívá v tom, že mnoho jihovýchodních oblastí mělo relativně slabý systém opevnění, když Rusko zahájilo invazi, a dosud se zlepšení nedostavilo v očekávané míře. Důsledky tohoto nedostatku se jasně projevily v květnu 2024, kdy padlo město Avdijivka v Pokrovském okrese. AP News tehdy citovalo ukrajinské vojáky, kteří si stěžovali na nedostatek obranných linií v týlu, což znamenalo, že ustupující síly neměly připravené pozice k obnovení obrany. Rusko poté prohlásilo, že dobytí Avdijivky otevřelo cestu pro rychlý postup směrem na Pokrovsk. Je třeba urychlit výstavbu opevnění, abychom, až budeme ustupovat, ustoupili na připravenou pozici, řekl jeden voják a zároveň přiznal, že tato opevnění nejsou dostatečná. Tento výrok odráží obtížnou realitu. Bojiště nevyžaduje jen protiútoky, ale také hloubku obrany. Situace byla tak vážná, že profesor Taras Kuzio z Národní univerzity Kyjevsko-Mohylianská akademie v dubnu 2025 v dnu Voice of Ukraine veřejně položil otázku odpovědnosti za ztrátu jihovýchodní oblasti. Kuzio tvrdil, že alespoň část odpovědnosti nese samotný Kyjev. Napsal: Zelenský musí nést odpovědnost za ignorování infiltrace ruských agentů do služby bezpečnosti Ukrajiny, za jmenování Ivana Bakanova, který neměl žádné zkušenosti se zpravodajskou činností do čela SBU, a za přílišnou naivitu ohledně Vladimira Putina, zejména v roce 2019, a ohledně ruského imperialismu. Zelenský nepřipravil dostatečně obranný systém na linii Cherson-Krym, například nenařídil položení minových polí, tvrdil Kuzio. Tato kritika ukazuje, proč se současná strategie zaměřuje na posílení a stabilizaci jihovýchodu, aby až protivník zaútočí, narazil na hustou obrannou zeď místo na mezery, které existovaly dříve. Střízlivou skutečností je, že Ukrajina nebyla dostatečně připravena na scénář, který prezident Vladimir Putin téměř předpověděl od roku 2014, kdy Rusko anektovalo Krym a část Donbasu. Tento nedostatek přípravy stál Ukrajinu ztrátu mnoha důležitých oblastí na jihu a jihovýchodě v rané fázi konfliktu. Proto současné protiútoky na jihovýchodě nemají ambice na rozsáhlé znovudobytí. Ukrajina nemá dostatek lidských zdrojů k úplnému zvrácení hlubokých postupů ruských sil z počáteční fáze. Ale Kyjev nepotřebuje totální protiútok, aby zvrátil situaci. To, čeho mají dostatek, jsou síly k vyčištění infiltračních skupin ze šedých zón v Záporoží a Dněpropetrovsku. A přesně to se děje. Cílem není rozšířit frontu, ale zúžit ji. Když budou šedé zóny kontrolovány a posíleny, stanou se z nich pevné obranné oblasti. Pokud bude chtít Rusko postoupit dále, bude muset nasadit velké množství vojáků a přijmout těžké ztráty. To je klasická opotřebovávací strategie. Donutit protivníka útočit na pečlivě připravené pozice místo riskantních hlubokých útoků s vysokým rizikem. Francouzský vojenský analytik Clément Molin na platformě X poznamenal:
Někteří říkají, že cílem by mohlo být Uspenivka. To je možné, tato oblast je pro Rusko velmi obtížně průchodná, jak vidíme na mapě dopadu. Ale nemyslím si, že se to stane, dodal. Prioritou je zabezpečit linii řeky Hajčur a přístup k Pokrovsku. To pomůže získat více času na zlepšení systému opevnění v oblasti. Nejvyšší strategií Ukrajiny tedy není průlom, ale oprava. Oprava obranných děr, které způsobily nestabilitu jihovýchodu. Šedé zóny, které existovaly, když mělo Rusko ještě přístup ke Starlinku, se nyní mění ve skutečné zóny smrti, kde jakýkoliv pokus o infiltraci bude Ruskem zaplacen stále většími ztrátami. Současná strategie Ukrajiny možná nevytváří dramatické posuny na mapě, ale skrývá potenciál způsobit Rusku obrovské ztráty. Důvod spočívá v načasování. Podle Institutu pro studium války ISWS se Kreml připravuje na novou letní ofenzívu, podobnou útoku v roce 2025. Tehdy se Rusku nepodařilo dobít Pokrovsk, klíčový strategický cíl. Proto je velmi pravděpodobné, že toto město bude i nadále středobodem nadcházejících plánů, než se Moskva pokusí postoupit hlouběji do Doněcké oblasti. Nová ofenzíva se údajně soustředí na 2 směry. Sloviansk-Kramatorsk a Orychy v Záporoží. Je pozoruhodné, že právě v této oblasti Ukrajina právě vyčistila šedé zóny a naléhavě posiluje svůj obranný systém. Pokud je hodnocení Klementa Molina správné, Rusko bude možná muset útočit přímo na nově posílená opevnění místo na taktické mezery jako dříve. Tento plán však odhalil vážnou slabinu. ISW uvádí, že ruské vojenské velení údajně plánuje nasadit strategické zálohy, které mají velmi omezené schopnosti, do letního útoku v roce 2026 na jihu nebo východě Ukrajiny. Slovo omezené jasně odráží skutečný stav. Ruské záložní síly již nejsou hojné. Mezitím United 24 Media 10 května 2025 informovalo, že ruský voják v průměru absolvuje pouze asi 10denní výcvik, než je poslán na frontu. To ukazuje, že Moskva musí doplňovat síly jednotkami s nedostatkem zkušeností, které čelí stále více posilovanému obrannému systému. Ukrajina může aktivně útočit na tyto slabé síly a dosáhnout určitých lokálních postupů. Strategický důraz však není kladen na rychlost postupu, ale na schopnost přimět protivníka platit vysokou cenu při útoku na připravené obranné linie. V kontextu 715-0 ruských vojáků přítomných na Ukrajině se každý neúspěšný útok může změnit ve stále se zvětšující spirálu vyčerpání. I kdyby Ukrajina disponovala elitními jednotkami, stále je v nevýhodě co do počtu vojáků, pokud by zahájila totální protiútok. Rozsáhlá operace by mohla vést k těžkým ztrátám na obou stranách. Ale současná strategie Kyjeva ukazuje, že cílem není výměna ztrát, ale jejich přesunutí na jednu stranu tím, že donutí protivníka útočit na pečlivě připravené obranné linie. Přípravné práce ve skutečnosti začaly již dříve. Podle The Defense Post z 29. května 2025 vybudovalo Sdružení ukrajinských developerů přibližně 2000 km obranné infrastruktury podél východní fronty, spojující 12 podzemních pozic s taktickými komunikačními trasami. Nejsou to dočasné zákopy, ale promyšlené struktury s cílem vytvořit hloubku obrany a schopnost vnitřní mobility. V nově získaných oblastech v Záporoží a Dněpropetrovsku se tento model s největší pravděpodobností rozšíří. Hlubší zákopy, dračí zuby proti tankům, minová pole, ostnatý drát a zejména síť FPV dronů promění dřívější šedé zóny ve skutečné zóny smrti. Jedná se o typ zesíleného opevnění, které zde dříve v takové hustotě neexistovalo. Atlantic Council poznamenal, že od roku 2025 Ukrajina změnila svůj obranný přístup budováním malých obranných uzlů. Tyto uzly jsou navrženy tak, aby vytvářely úzká hrdla, která nutí ruské síly soustředit se do předem určených kapes smrti, kde jsou vystaveny soustředěným útokům dělostřelectva a dronů. Vytvářením úzkých hrdel pro ruské síly se Ukrajina snaží maximalizovat ztráty Kremlu a využít své přirozené výhody jako obránce v opotřebovávací válce. Tato strategie má reálný základ. Rok 2025 byl pro ruské vojáky rokem plným ztrát. Po většinu času se zdálo, že se Moskva spoléhá pouze na vrhání dalších sil na ukrajinské obranné linie v naději, že je prolomí. U Pokrovsku byl však ruský postup o půl roku pomalejší, než byl cíl stanovený prezidentem Vladimirem Putinem. Když se obranná linie nezhroutila, strategie vrhání lidí se stala obrovskou zátěží. Podle The National Interest utrpělo Rusko do konce roku přibližně 415 0 ztrát jen za velmi malý kus území.
Toto číslo jasně odráží dopad systému obranných opevnění, která Ukrajina pečlivě vybudovala. Když je protivník nucen útočit přímo na připravené linie, ztráty jsou téměř nevyhnutelné. Vstup do roku 2026 neukazuje pro Moskvu žádné známky zlepšení. Vrchní velitel ukrajinské armády Oleksandr Syrský prohlásil, že Rusko jen v lednu 2026 ztratilo 31 700 vojáků, což je asi o 9-0 více, než kolik dokázalo ve stejném období naverbovat. Pokud bude tento trend pokračovat, poměr sil se postupně začne obracet proti ruským silám na bojišti. Kyjev si dokonce klade za cíl zvýšit ruské ztráty na přibližně 50-0 vojáků měsíčně. V kontextu 715-0 ruských vojáků přítomných na Ukrajině může dlouhodobá opotřebovávací strategie vytvořit obrovský tlak na schopnost Moskvy udržet operace. Vývoj v Záporoží a Dněpropetrovsku ukazuje, že Ukrajina nemění svůj přístup. Rusko zřejmě nemá jasnou alternativu, zatímco jeho současný plán závisí na pokračujícím vrhání vojáků do již posílených oblastí. Jelikož je Starlink stále přerušen a neexistuje žádné účinné náhradní řešení, ruské jednotky riskují, že budou muset útočit v podmínkách omezené koordinace. Seth Jones z Centra pro strategická a mezinárodní studia CSIS poznamenává, že Rusko se dlouho snažilo skrývat skutečný rozsah svých ztrát. Zpráva CSIS uvádí, že celkové ztráty ve válce na obou stranách by mohly dosáhnout až 2 milionů lidí, přičemž Rusko jako útočící strana pravděpodobně nese většinu ztrát. Jak Ukrajina pokračuje ve zdokonalování svého obranného systému a postupně přechází do aktivnější role, rok 2026 by se mohl pro ruské síly stát obdobím krutého vyčerpání.